Takže 50 pravá 4 zavře dlouhá, jo? Pak pravá 1 do levý 6. 30 pravá 2 dlouhá, pravá 5 do levý 3. Thank you.
Já jsem se asi párkrát posral. Jako u toho nesměli, jak si začal štíký pokry, tak jsem koupil dopředu. Normálně jsem spratil, kde jsem byl. No, kde jsem pašel. Thank you.
Ale mou pičovou!